na dnešním závěrečném slavnostním večeru festivalu Pěné Čechia. Pozvolte iskreně přivítat vás na zaključitelném večeri prázdníka Pěné Čechie. Já věřím, že vy všichni tady, jak ukázali i vaše kvalifikované odpovědi na otázky pana moderátora, tak všichni jste znalci českého piva. Věřím, že to vše vyjadřuje slibitelé českého piva, sudě po grámodným odpovědím, které dávali na otázky. Ale přesto mi dovolte říct pár věc. Tím nejméně, rozřešte mě, pažalosti, skazat několik slov. Pivo má v českých zemích tisíciletou tradici. Už v roce 993 se vařilo v břevnovském klášteře. Pivo všichni mít tisíciletní tradici. Už v 993 roce pivo varili v jednom z pražských monastýrů. První pivovar, kterém opravdu víme, je z roku 1118 v Cerhenicích. Первый пивовар, где варили пиво, это уже датируется с точностью 1183 год вместе под названием Церганице, также монастырь. А пак уж то шло рыхло в 13-м столетии, право варочное, в 16-м столетии, либерализация и так далее. И потом уже все развивалось и шло быстро, то есть в 11-м веке уже получили право варить пиво, в 16-м веке произошла либерализация. Česká republika, přestože to není úplně velká země, zdaleka není tak velká jako Rusko, tak si říkáme, že jsme pivní velmoc. Čechy, chod se to je nebažná strana po srovnění s Rosií, no tím méně my nazýváme sebe pivnou imperií, državou skoro. V České republice je více než 440 pivovarů, které podle našeho názoru vaří to nejlepší pivo na světě. В Чехии 400, более 440 пивоваренных заводов или предприятий, которые, на наш взгляд, варят замечательное пиво. Pro нас Чехи не пиво алкогольским напоем, але это народный поклад, это текутое злато, это текутый хлеб. Для нас Чехи пиво это не напиток, а это жидкое золото, это национальная гордость, вклад. České pivovary uvaří na každého Čecha za rok 192 litrů piva. České pivovary na dušu naselení svalují kod 192 litra piva. Z toho my Češi vypijeme 141 litrů. I z nich my Čechy vypijeme 141 litr. Včetně novorozenců, kojenců. Je to v pěšosti na všech novorožděných i na vše své naselení. A stále zbývá 51 litrů, které můžeme vyvést do zahraničí, včetně vám k našim přátelům Ruské federaci. Do cíle méně 51 litrů ještě stále se dla exporta našim druhům, příměru vám. A samozřejmě jste velmi vítáni, když zavítáte k nám do České republiky a pomůžete s tou spotřebou nad rámec té české spotřeby.